Čau, Kikra. Čau, kámo. Čau. Já bych se chtěl zeptat na pár otázek. Jak by si zhodnotil podzimní část sezóny? Začátek podzimní části sezóny bych zhodnotil určitě kladně. Myslím si, že to bylo na naše očekávání. Potom jsme bohužel trošku možná usnuli na vavřínech, nebo výkony týmu už nebyly, co to bylo dřív. A skončili jsme někde v prostředku tabulky, možná spíš dole, ale myslím si, že na jaře bude už dost času na to zlepšit a vytáhnout. A co tě zatím nejvíce překvapilo během této sezóny? Určitě ta první část, to, že jsme postoupili do vyšší třídy a stejně jsme byli schopni odehrát tolik zápasů, které jsme vyhráli i proti těžkým soupeřům, a taky to, že jsme spoustu zápasů odehráli s velkou marotkou, s zraněním a podstatně mladšíma hráčema, než bychom měli. A co tvoje osobní výkony? Jsi s tím spokojený a splnil si to, co od sebe očekával? Určitě jsem spokojený, že jsem se dostal do hry celkem často, možná i kvůli té marotce nebo díky trenérovi, nevím. A jsem spokojený s tím, že jsem byl schopný odehrát kolikrát i celý zápas, což jsem od sebe na začátku sezóny vůbec nečekal, takže to hodnotím celkem kladně. A bylo něco, na čem jsi v průběhu podzimu zapracoval? Co se fyzické stránky týče, myslím si, že určitě, ať už ve vytrvalosti nebo v síle, snažil jsem se na sebe pracovat, a psychické stránky taky kolikrát v trpělivosti, protože hrabišínský zápasy na psychiku kolikrát nejsou úplně nejlehčí, takže tak. A slyšeli jsme, že jsi zaběhl půlmaraton, tak pomohlo ti to nějak v sezóně a tak? Půlmaraton byl pro mě určitě těžší spíš na psychiku, ale běhání celkově mi určitě moc pomohlo. Je něco, na čem by tým měl do jarní části zapracovat? Myslím si, že určitě v docházce na tréninky, kolikrát nás nebylo tolik, co by mělo, a myslím si, že kdybychom zapracovali na fyzičce, tak by to bylo super. Okay, děkuju. Yes? Měj se. Skončili jsme někde v prostředku tabulky, možná spíš dole, ale myslím si, že na jaře bude už dost času na to zlepšit a vytáhnout. To je dobrý, když ani nevíš, kolik ani jsme skončili brát, tak je trošku jako sklidní, že jako seš trošku pedrmolíš. Jo, kámo, drž. Počkej, já jsem si to kámo tady. Dobře, mi to pár. Jo. Takže. A co tě nejvíce překvapilo na ta... A jak to říct, co tě nejvíce překvapilo? V této sezóně. To je jedno, já tam dám stejně jenom jakože tu otázku, tam dám jenom jako z úst jednoho, jakoby, že kdo to řekne, u kterého se mu to bude líbit víc, jakoby. Všude ty, kámo, ale já se líbím, ale víc se mi líbí mluvit. Tak musíš aspoň pěkně jako vyslovat, ať to nevidí. Artikulovat. Ouvek se máš předělat, ouvek se opnájdu. Svařící cvrklí. Takže. Kdyby se na tom úplně stejně. Řekl si rychle abecedu. No, dobrý. A jak bys si zhodnotil, jak bys se tím zhodnotil sezónu? OK. Jak bys se tím zhodnotil podzimní část? Já bych řekl, jak bys se tím zhodnotil průběh sezóny? Dobře, jo. Yes, kámo. A jak by... Počkej, ale to už byla ta otázka, ne? Jak by se zhodnotil podzimní část sezóny? To jsem teďka odpověděl. Kurva. To se nevypnu před natáčením telefonu. Počkej, já tam přijdu. No, kámo? Ne, Ven! Já s tebou počítám, kámo. Já ti za chvilku... Barber Levin.